Jo, a já totiž nejím, takže to, jako to spektrum toho, co já můžu vařit, tak je fakt malý, to je třeba 5 jídel, který jím, jako, no to zase úplně ne, ale prostě jako svíčkovou, rajskou, maso, já dělám tort, jako fakt přísám, bohužel dělám nejlepší torty na světě, až někdy vám Ty zavolala půjdu. recept na někam teďka, myslím. Jo. A celý kouzlo je v tom, že tam dáš žervé paprikový. Papriku, Ne, že se jakože já pamatuju. fakt dělám takový, když už něco dělám, tak je to fakt top. Jakože dělám nejlepší vajíčka míchaný, dělám nejlepší palačinky, dělám nejlepší tortily, Ty kesady. vole, ale Je se mi to líbí, že o tyhle. sobě takhle mluvíš. Tyhle Máš ty. sebevědomí. To se Ne, mi líbí. já nemám sebevědomí. Jako Tak, vůbec, co se jak týče. v čem asi? Já mám sebevědomí, co se týče mého chování, jako tak, jak přistupuju k lidem, že jsem prostě hodná, že prostě jsem nápomocná na tady ty věci, jako že to vztahově, jako vztahy mezi mnou a lidmi, tak v tom jsem sebevědomá. Protože když se potom bavím o mém sebevědomí a já řeknu, že nejsem, jako že Bětka ví, že nejsem, tak mi řekne, no ale nepůsobíš, protože když někam jdeme, tak ty se s každým bavíš. A každý jako. A já právě říkám, že jakoby já se nebojím s nikým bavit, protože vím, že se umím jako bavit a umím být prostě milá. Já bych v životě nebyla na nikoho nepříjemná třeba. Ale co se týče třeba mého vzhledu, jakože fakt já jsem přemýšlela, jestli je jedna část mého těla, se kterou jsem fakt spokojená, neměnila bych. Toto jsou moje chodidla a lejtka. Přísahám nic jiného. Jinak všechno bych prostě změnila, ale to Co je prostě. třeba, jak fakt všechno, jakože. Nic se mi na mě nelíbí, jakože. Máš umělý prsa nebo nemáš? Mám umělý prsa, taky, že jsem to změnila, jakože fakt. Na zmalinka ty? Neměla jsem úplně vyloženě malý, ale chtěla jsem to vyplnit. Já jsem totiž začala chodit jako holka dost oblíkaná, já jsem chtěla vyplnit dekolt. A do té doby jsem chodila spíš jako kluk, jenže já jsem potom začala chodit pracovat ve financích a můj manažer mě nutil k tomu, abych nosila dámské oblečení a to já jsem úplně nenáviděla, ale když už jsem ho nosila, tak ať tam jsou ty prsa. No. Kolik stály? 84 tisíc. Platila manažer? Já jsem si platila. Ale manažer. Tak pan manažer chtěl, kámo, ať se tak No. oblíká, Ale to bylo taky vtipné, protože vlastně v těch financích, jak všichni, tam jsou takový strašně přemotivované řeči jako finančně poradenských firmách. A Trochu jo, no. všichni si prostě musí plnit svoje sny a dělají si vision boardy a všechno, co to cílí na ty jako cíle a sny. No a já jsem si právě do vision boardu dala prsa, to bylo v lednu, jsem si takhle pověsila ten vision board na zeď a on za mnou přišel a říká, tak se jako objednej na konzultaci a já, že na to ještě nemám peníze, že jsem jako začínala a on, to nevadí, aspoň budeš mi motivaci makat. A přihlas a prostě mě řekl, ať si jako zavolám a domluvím si konzultaci. Já jsem se domluvila, šla jsem asi za měsíc a půl na konzultaci. Ještě pořád jsem neměla žádný peníze i na ty konzultace, jo. No a já jsem všechno odkejvala, já jsem taková úplně ostýchavá, cokoliv, jako třeba já nebudu říkat ne, jo. Takže on řekl, no takže dáme termín prsou a tady bude operace, asi 27. dubna, nebo kdy to bylo, a já jo. Teď jsem vyšla z té ordinace a říkám si, ty vole, a jak to zaplatím? Já nemám peníze. Jak jsi to udělala? No makala jsem a potom přišli, jakože tak on tam je Plakala? Makala. makala. Já jsem se šlapala. Plakala? Já jsem se šlapala. Ne, já jsem makala, protože tam se to jako všechno vyplácí potom zpětně, takže já jsem vlastně makala celou dobu, ale ty peníze mi přišly až po nějak, takže já jsem vlastně třeba 3 dny předtím, než jsem šla zaplatit ty peníze, tak mi přišla výplata. Jako přišlo mi dost, takže jako v pohodě, Kolik ti ale. došlo třeba? Třeba, nevím, dohromady. 85, asi si to nechal na autobus Asi a tak, jelas. asi tak. A jelas. Asi tak, A takže no. ty, než jsi šla, nebo než jsi byla s lišákem, tak jsi dělala toto. Já jsem dělala ve finanční, jako finančně poradenské A firmě. kolik tě se můžu zeptat? Kolik myslíš? 24. Ne, 20. Počkej, jsi 2 litra, nebo 9,9? 2 litr, no. 2 Jsi litra. 24 tě, no 23. 23, letos. Mi bude teprve. Bude. Já mám 22. Fakt? Jo, já jsem se jako 16, a chtěl jsem tě urazit. Pohodě, já dávám všude občanky. Je to mě. On je ten nejstarší. Prdeli, hejtry jste je Já jsem trošku. šel domů, no, teďka nějaký den, a normálně chtěli po mně občanku. Já pak. Já O se tobě. nedivím. Jo, nechápu. Já se nedivím. Chápu, snaží se být vtipná, ale je to zbytečný tady. A tady, počkej, ty jsi dělala tu finanční poradenství a Finanční nešla jsi na poradenství. výšku, asi nikde, nebo? Hele, to jsem teďka, já jsem teďka natáčela, jo, mimochodem podívejte se na moje video na YouTube, protože jsem teďka natáčela třetí video, nebo Třetí, já jsem respektive. se díval na druhý, ale počkej, třetí jsi ještě nevydala. Ne, Teprve to budu budeš. vydávat zítra. A o tom jsi mluvila tam? Mluvila jsem o tom, protože. Počkej, za co jsi mě ptal, ty vole? Ne, na to YouTube video. Ještě Ne, předtím. na výšku. Jo. A ty začal mluvit na... Jo, protože já jsem o tom mluvila teď v YouTube v jednom videu. Protože
jsem točila Q&A a mě se tam ptali, jestli jsem studovala. A já jsem totálně nestudijní typ, já jsem se v životě neučila. A já mám prostě totální ADHD, já přečtu jednu větu prostě a nepamatuju si, co jsem přečetla. Já jsem fakt nenávidím učení. A vejška je prostě jenom obiflování. A já se neumím představit, že... Hlavně já jsem vždycky věděla, že budu dělat něco, na co nepotřebuju školu. Že jako já jsem strašně šikovná v takových těch věcech, jako co se týče, abych mohla dělat prostě tetování obočí, rty, všechno tady ty jako estetické věci, řasy a tak. A nebo prostě hezky líčím jako někoho, nebo prostě jako mám docela cit, že třeba když přijde někdo a chce oblíknout, tak mě stačí vidět, co má třeba na sobě ten člověk v tu chvíli a já dokážu jít a nakoupit mu prostě oblečení a tak, aby jako se mu to fakt líbilo. Takže na tady to mám docela talent, musím říct. Ale to je nějaká práce tohle? Jo, já jsem si vždycky strašně chtěla založit jako firmu, kam prostě třeba nějaká žena půjde na nějakou akci a neumí se jako líčit, neumí se oblíknout a tak. A ona ke mně přijde a já jí jako nastyluju všechno a vyberu jí i oblečení. A ona jenom zaplatí za to půjčení třeba o to oblečení, za to jako nastylování. Hej, ona přijde? Jenom zaplatí vás. Jenom zaplatí. A to, je to jako dobrý nápad, ale myslím si, že v dnešní době si... Všechny jako ženy umí jako líčit, Vůbec, ne, ne, případě, jako tady ty firmy, hlavně, teď tady ty firmy fakt existují. Ale hlavně to, hlavně lidi cokoliv, když jsme šli na krásný, všude, každý. Protože oni se umíjou líčit, ale nechcou s tím strávit čas. Jako pro ně to zbytečný a radši se nechá, radši zaplatí prostě ten litr třeba za to, abych jako nastylovala. Víš, to není jakoby denní make-up, no, to je prostě vyložené, když potřebuji na nějakou jako akci, holky nebo se umí to samý když máš holky, máš no, prostě svatba, tak holka se nenalíčí sama. No jasný. Víš, prostě na nějaký za prvý event, se jí to nechce dělat a za druhý prostě jako denní líčení zvládá každá, nebo ne každá rozhodně, ale jako zvládá, ale tady to je třeba full glam, nebo prostě takové ty večerní líčení a to jako. Jsem rád, že chodím v teplákách. Já taky. Já taky chodím v teplákách. Vždycky když jsi poprvý ven, jsi někam do města, do baru. No. A říkám, co na sebe, říkám, ona nosí tepláky, tak jsem si znal, kamo, širý tepláky, širou mikinu a šel jsem. A ladili jsme k sobě, taky jsem měla. Co jsi měla na sobě, já nevím. Já nevím, já myslím, že zrovna ten den neměla, že jsi měla takový volný džíny. A mikinu, volný džíny a mikinu. Mikinu měla obrovskou, to nosí, no přesně takhle. Ale to tak lidi hejtovali, že. Probohat, to mají na sobě. Že jsme si prohodili bundy, tak stále. Ale tady jsem se na to potom podíval, jak jsem se zasmála tomu komentáři, jo, protože to musím říct, že se dělo. My to stavím, my jsme vydali poslední TikTok. Zbyňa tam má ty vole vestu, která mi to ruce břícha a já to, no. A to bylo, no. A pak něco, že co to je za dobu, jak se takhle oblíkají. A já už tohleto, ale... Já jsem neviděl. Tohle poslouchám jako fakt pořád. A to jsou prostě lidi, ještě kort, já třeba se vrátím za mamkou do Ústí, jo? A prostě já se nějak oblíkám. Třeba teďko ne, jako jsem úplně obyčejně oblíkám. A když už se nějak oblíknu, tak je to prostě extravagantní. A je to prostě, kdybych šla takhle do zahraničí, tak se mě nikdo ani nevšimne. Pak jedu za mamkou do Ústí a projdu jenom tím Ústím a všichni na mě čumí, co to mám na sobě. Že jsem prostě nějaký mimozemšťan tam. A mamka na to má keci nebo? Ne vůbec, mamka je stylová, já mám nejstylovější mamku na světě. Ona fakt se dobře oblíká. Vídáte se vůbec s mamkou? Teď tady spala. Ne, já jsem po tátovi, ale teď u mě spala v Pardubicích, teďka tam byla přes noc, udělali jsme si taky hezky dva dny, tak to bylo krásné. A byli jsme společně u kartářky mimochodem. Kartářka, chodíš. Může to říct, já jsem taky chtěli teďka, ale já jsem to zrušil asi dva hodiny předem, jsem se posral. A zjistil jsem, že to stojí 800 a nechtěl jsem to dávat. Tak to no, ještě levný. Takže ty na to věříš? Mega, já jsem se hodně spirituálně založena, já jsem taková... Ezopíča. Ezopíča. Mě když se prostě Borka, já nevím, jestli to s tím souvisí, ale když se mě prostě holka zeptá, co se děje znamení, tak co tě zajímá. Prostě, když mi řeknu, že jsou osel, vole, a ona, no, tak ty seš takový, kámo, sračka za mě. No. Fakt, nebo prostě, když jí řekneš prostě znamení, ty jí řekneš znamení, a ona řekne, tak my jakože... Tohle úplně neřekl. My bychom k sobě nepasovali. Já většinou řeknu, okay. Budu takový, jaký ty potřebuješ. To mělo hloubku. To bylo dobrý. David. Dá se 2023. Ne, jako tady to úplně tak zas hrozně nehrotí. No počkej, spíš mi řekni, co ti vyložila. Já jsem strašně šťastná, protože normálně ona... Já vím, na to se zeptat vždycky. Mně všechno do sebe zapadlo. Naprosto všechno. Ona věděla, jako... To není vyloženě kartářka, to vůbec. Ona nevykládá karty. Ona dokáže komunikovat, poslouchej mě.
Ona dokáže... Teď jsi si vzpomněl, viděl jsi to Anička. Dýchal, Jak Anička Šulcová mluvila o Opatovi, jak mají spolu ten podcast. No. Ježíš, jak jsem viděla. A ona něco mluvila a on jí do toho skočil, co řekl. Pro Ježíši láska, nech mě domluvit. A ten Láďo tam tak chudák seděl. No povídej. No, ona... Jsou třeba ženy, lidi, kteří umí mluvit s andělama. Jo? Já jako, že teďka si o mě všichni budou myslet, že jsem úplně dobrý. Já si třeba myslím, že jsem padlý anděl. Jo? Co se nechá vytetovat? Dobře. Myslím si to, napovídej. Večum. Protože jsou lidi, co umí mluvit s andělama a ona je ještě jako nad nima. Ona umí mluvit s těma světelnýma a takovýma těma rádcema, jakoby ty lidi, co máš kolem sebe, ty jich máš 9 a oni ti jako napovídají, co máš dělat. Taková ta jako intuice v uvozovkách. No to je jedno. A ona s nimi umí mluvit. Takže ona vlastně má papír před sebou a teďka maluje. A teďka ona vyloží nějakou otázku a oni na to odpovídají. A ona jak kreslí, tak se třeba zasekne. Teď tam začne úplně šárat a říká ti třeba, jo, tady vidím tohle a tohle. A ona fakt přísahám Bohu, ona mě nevěděla ani jako vůbec nic. Ona o mě nevěděla vůbec nic. Naprosto přesně popsala mě, naprosto přesně popsala Honzu, naprosto přesně popsala Bětku. Já jsem se jí totiž zeptala, jako jak se dokážu, protože já jsem pořád připoutaná k Honzovi, Honza ke mně, my jsme k sobě tak jako připoutaní. Protože prostě emočně jsme na sebe pořád navázaný a máme pořád... Jo, píšete si často? Každý den. Vy máte spolu dobrý vztah, ne? Fakt každý den si píšem. My si aj voláme. A určitě jako. A spíte spolu, ne? Nebo ne? Jsi blázen. Tak já nevím. Vůbec, já mám holku. A ona ví, jako, že spolu píšem. Ale to je vždycky jenom, že spolu prohodíme pár slov prostě, že je takový divný se nenapsat, že prostě on mi psal třeba, že má cítí jako zodpovědnost za mě, abych se měla jako, aby se mě něco nestalo. Jako, že má o mě třeba strach nebo tak. A je takový hezký, máme fakt krásný vztah, jako, že já si toho neskutečně vážím. No a takže jsem se dala na Honzu, jak se od toho odpoutat, protože já pořád cítím takový, jako, že mě k němu něco táhne, protože já se to konečně chápu, proč jsem tady na tady tom světě, jo. Já jsem tady. Abych se srala s těma kecama, no poslouchám tě. Končíme? Sorry. Jo, srma to. Promiň, no, říkej, proč jsi na tom světě teda? No, protože já jako jsem tady od toho, abych pomáhala takovým těm zoufalcům. Jsem tady. Ne, to bych potřeboval bez pomoci, protože jsem tady teďka. Abych ti pomohla. No, říkej. Promiň. Já jsem třeba to, že jsme se seznámili s Bětkou, tak to bylo jako osud. Za prvý my se známe z minulých životů. A v minulém životě, nesměj se, prosím tě. Aspoň mě to nenech domluvit. V minulém životě, prosím vás, já jsem byla chlap a ona byla ženská. A pamatuj si? Nepamatuju si to. To si pamatuju ty světelní... Jo, tady pamatuju. Jak ona říká, že byla chlap, tak si myslím, že si to pamatuje. No to bych hrozně chtěla zkusit, na jeden den mi chlap. No to je jedno. No a takže já jsem byla chlap, ona byla ženská a ona mě opustila. Ona mě zradila, opustila mě a nechala mě, a až odešla prostě za někým jiným. A když měla, vlastně jsme měli 2 děti nebo 3, a když měla další porod, tak zemřela při tom dalším porodu s někým jiným. Jo. Bětka. Jo. A teď vlastně jsme se znovu jakoby narodili, jsme tady znovu a ona všechno do sebe zapadá, až vám řeknu, jak jsme se seznámili s Bětkou. Všechno do sebe zapadá, to byl osud. My jsme se teďka měli poznat, protože ona si jde odčinit to, co mi udělala. A teďka vlastně ty světelní dáci prostě teďka říkají ty Bětce, ona mi nesmí ublížit, protože se tady jde odčinit to, co mi udělala v tom minulém životě. No. A naprosto přesně prostě popsala úplně všechno, ale hlavně Honzu popsala úplně jako, já jsem nechápala. No, já jsem fakt nechápala normálně přesně jako důvody, proč jsme se rozešli, proč vlastně my jsme se měli poznat. Já jsem byla už u 2 kartářek a obě 2 řekly úplně to stejné, identické. Ta první kartářka o něm řekla nějaký věci prostě a že my jsme se měli poznat, protože on mě má transformovat do někoho jiného, protože já jsem byla ve finančním poradenství a já ale nemám nemám charakter na to, abych dělala ve financích, ani jako žádný... Kolik stojí ta kartářka? No kolem litru třeba na hodinu a půl. A že to je v Praze? Já chodím teďka, to jsem byla v Pardubicích, ale jsou i v Praze, ale tady ta je fakt skvělá. Ale jde z Pardubic teda. Ano. No. Má Instagram? Já jako mě měl říct, ale já jsem to tady třeba bavil a svěřil jsem se klukům, že chci jít. A vím, že třeba Hatris, už taková stará škola, a on dřív dělal taxikáře. A on nám říkal o tom, jak ty kartářky fungují, že je třeba vozil domů. Vždycky ani mu to říkal, jak to dělají. Že prostě kdyby tam došel někdo a řekl mu něco špatného, tak po druhé se nedojde.
Takže jim právě říkají... Ne, ona právě, tak to vůbec nefunguje. Ona ti najebe všechno na hlavu, pardon. Všechno ti nasype na hlavu, že tak jsi normální, proč děláš tohleto a tady to dělat nemáš a tady v tady tom jsi špatná, v tady tom jsi dobrá, tady se, tam se jako neuchyluj, protože tam ti to jako nejde. Prostě ona ti říká ty špatné věci a ty tam chodíš právě kvůli tomu, protože ti vysvětlí, kde jsi udělal v životě třeba chybu a co máš dělat jinak. A vysvětlí ti spíš jakoby chování ostatních lidí. Třeba tě někdo nasere, nebo někdo se chová blbě, nebo prostě máš nějaký problém třeba nevím, s někým z tvý rodiny a ty jí dáš vlastně jméno a datum narození toho člověka celý. A ona si vlastně s ním jako povídá zase s někým jiným a ona vlastně ti vysvětlí a přesně ti popíše, jaký ten člověk je. V životě o něm neslyšela, jenom z jména a toho datumu narození a popíše ti, jaký je a proč se takhle chová. A vysvětlí ti, jak by se k němu měl přistupovat. Proto, a ty potom najednou, já třeba dělám to, že když mě někdo naštve, nebo mě udělá něco špatného, nebo někdo někomu udělá něco špatného, tak já tam hledám to, proč to ten člověk udělal. Mm-hmm. A snažím se na tom najít to dobré. Jako důvody, proč to udělal a snažím se ho obhájit, protože jako ne vždycky ten člověk to zamýšlí prostě špatně. A přesně takhle to ona udělá, že ona ti vlastně vysvětlí, proč to ten člověk udělal a proč je takový a takovej a proč se třeba nesednete a jak by se s tomu měl stavit. A nebo ti třeba řekne, s tím člověkem nemáš vůbec žádnou jako takovou tu smlouvu mezi dvěmi lidmi, nemá ty být u tebe v životě a prostě ho nechýt. No. Jako, já bych chtěl dodat, že když ti třeba řekne, nedělej něco, ale co když tebe to zrovna baví a naplňuje, vole. Víš? A ty pak zase bude říkat, ty vole, ona mi řekla, ona, že to nikdy nedosáhne. Ne, takhle to neříká. Ona ti říká, no co má, a ona právě, ona mi přesně řekla, že nejsem na finance, tady dnes nemůžu být v kanceláři a že jsem strašně kreativní člověk, že pořád potřebuji dělat něco, co mě naplňuje. Ona vlastně jako ti neřekne lež. Ona tě jenom nasměruje, ale většinou ti řekne, přesně ti popíše takový, jaký opravdu seš, protože oni to jakoby říkají ti tvoji světelní rádci. Prostě... Já, ale tak víš co, my úplně nemůžeme soudit, my se tam v životě nebyli, takže... A já soudím, jako se ptám. Já rozumím, ne, jak říkal třeba, jak ten hejtr říkal o někom, že jo, tak... Jo. Ale to jsou úplně, to jsou takový ty babky, co prostě ti přinesou karty a teďkon ti to vyloží a ty budeš se mít dobře, budeš mít spoustu peněz, tady se ti další rok se ti bude, od března se ti bude dařit. To je super. No, takhle to dělají. Já jsem tak blbá, jo. Já každému člověku dám peníze. Prostě na ulici mě zastaví týpek, no to by ne. To by vydělám peníze za hero. Odebírejte. No, každý zastaví mě nějaký člověk, že potřebuje prostě tady na vlak, že mu ujel vlak. Já vím, že si to koupí flašku, ale stejně mu tu stovku třeba dám, jo. No a tady mi zastavila nějaká paní a já jsem z toho byla úplně jenom, ona začala úplně... Vy jste úplně úžasná duše a mě to teda jako, mě vždycky říkají na ty kartářky prostě, že jsem taková právě spirituální a že jsem taková, že si lítám na obláčcích, že si mám pocit, že všechno bude růžový, že já nejsem moc racionální člověk. Já všechno jako dělám svým srdcem, jo. A najednou mě potká nějaká žena, která je docela zvláštní a začne mi, já jsem z vás úplně, a co vy jste zač, a byla úplně prostě mimo, ona to umí. Kolik jsi dala? Neptej se. Kolik jsi dala? Ne, já jsem u sebe víc než 200 pade neměla, nebo 300 pade, ale dala jsem jí to. No, protože ona mi úplně vyložila život, teďka mi řekla z ruky. Poznala, kde? Prosím tě, upalátka. Upalátka. A ona mi totiž řekla, že tady... A počkej, ona za to teda přišla random borka, jo, začala ti to dnes říkat a ty si ona potom chtěla cash. Ne, to bylo tak totiž, že ona mi řekla, že tady má schůzky s ženama z celého světa a že jim vykládá karty a že tady žijí, že tady bydlí v Hiltonu. Jo, přitom, okay. Kdybych jsem se nad tím racionálně zamyslela, tak mi dojde, že takováhle žena nežije tady v Hiltonu. Ale právě, že moje racionální myšlení v tu chvíli vůbec nefungovalo a zase jsem přemýšlela srdcem a byla jsem hotová z toho, že nějaká žena mě tady oslovila, že to je krásné. No takže, a ona mi začala právě takhle vykládat život a že, a ona mi začala, a ona fakt říkala věci, které byly pravda. Ona mi začala mluvit o Honzovi a co pro mě udělal a jak se to jako to vyvíjí a že, a že vlastně, že mám teďka... Borka na Instagram. Je to ona. A to bylo, no vůbec. A teďka vlastně ona vedle mě stála Bětka, myslím. A ona začala, vedle vás tady stojí žena, která vás nesmírně miluje a takovéhle. A já jsem na ní úplně koukala, říkám, jak to kurva víš. Prostě úplně, no a byla jsem z toho fakt hotová. A ona mi řekla, no, tak abych měla zase to, jakoby, abyste mi mohla, tak tady mi přispějte, jakože za to, že se vám tady vložila. Protože ona mi vlastně provedla službu, aniž by mi řekla, že za to bude chtít prachy, ale mě už bylo blbý říct, že ne. Takže jsem mi zaplatila za tu službu, že jo, aniž bych ji chtěla, no, takže.
taková jsem já. Tak takhle se dá vydělávat, za nějakým přijít. A to jsou přesně tady ty kartářky. Oni takhle jezdí s těma taxikama, no a to je úplně něco jiného. Tady tam se úplně vložně neříká kartářky, oni třeba ani nevykla. Nebo třeba numeroložky, slyšeli jste to u numerologii? Já se tohle nevyznám. Já se nevyznám, absolutně. Je to seš úplně debilní. To nevadí, no já jsem... To nevadí. To některé holky mají rádi, ale... Urologie? No, debilní borci. Některý asi jo. Některý asi jo. Moc jich není, ale... No. A vemte si, no takhle, když se k tomu vrátím, jo, tak poslouchejte. To byl osud, že jsme se s Betty poznali, protože... Já jsem strašně nechtěla jít na poslední chvíli na to zrče, protože já jsem strašně stydlivá a já jsem se tam strašně bála jako těch dalších holek, já se bojím holek hrozně moc. Já nevadí se bavit s klukama a takhle, ale já mám totiž problém s tím, že se neustále porovnávám. A já stydím se těch holek. Jakmile vidím krásnou holku, tak já tady nejsem. A já jsem jak želva, která zaleze do krunýře. No a tak jsem tam nechtěla jít, nakonec jsem tam teda jela. A Betty, ta byla po rozchodu nějakou dobu, po ošklivém rozchodu, a nechtěla tam jít za žádnou cenu. A její kamarád jí řekl, Alžběto, jeď tam, potřebuješ to. A ona se rozhodla den předem a jela tam. A tam mě právě viděla. A teďko mi poslouchejte, jo. My jsme se poznali tak a my jsme byli dál prostě kamarádky, jakože nic. Ale ona ten večer, když jsme se poznali, tak její kamarádky jeli na ubytování. A nezvedali telefon a ona zapomněla adresu toho, kde bydlela, takže ona potřebovala přespat u někoho z nás, z těch, co jsme tam byli, protože ona tam zbyla s náma ten večer. Mm-hmm. No a my jsme si s Honzou pronajmuli dvoulůžkový pokoj. Dvoulůžkový, jo. A jsme zaplatili za dvoulůžkový pokoj, ale byla tam postel navíc. Proč tam byla ta postel navíc? Protože věděli, že tam má přespat ta Betty. A kdyby tam nepřespala... Prý Honzo má docela štěstí, jo. Ty vole. Jakože, no. Mají rád? Aha, oni se fakt mají moc rádi. Jakože tak on ví, že Betka je hrozně hodná holka, takže mi přeje, že jsme jakoby spolu. A prostě Honzi potřebuje do života spíš takovou tu holku, která fakt... Já jsem taková šílená, taková... A proto jsi rozešel s tamtou? Měl ho trošku litovaný takový, že... Já jsem, že on by chtěl fakt jakože... Ty kolik zpátky, ne? Kolik má? 28. Ne, že bych to zpátky dělal, já si myslím, že on už je v té fázi, že už chce prostě holku a myslím, že to říkal, že když on už chce, říkal, takže když... stálo. A proč se rozešel s tamtou dřívější? A jim to neklapalo, jako nebyli na stejný vlně. A to jsem si divil, že ona kouřila, myslím, a takovýhle věci, já říkám, ty vole, že s ní vůbec. On se byl dlouho, ne, ale... Bylo dlouho, pak i pejska s násikou pohledem. Ona je skvělá holka, ona je fakt úžasná, já jsem ji měla možnost poznat a ona je tak, to je tak strašně hodný člověk. Ale prostě zase byli úplně na jiný vlně. A já právě, my jsme se rozešli v době, kdy fakt mě úplně mrdalo a já jsem se strašně chtěla bavit. A já každý den za Honzím, tak jsem ho tahala za rukáv a Honzi, já bych hrozně se chtěla bavit, pojďme se bavit, ale on prostě na to nebyl v tu chvíli připravený, protože on měl tu práci. A on se potřeboval věnovat té práci, že on přes den pracoval a večer si chtěl sednout ke televizním novinám a chillovat. Ale mě bylo 22, nebo mě je 22 a já nechci koukat večer na televizní noviny. Já jsem taky rád občas podívat. Ne, fakt, ale já si dál pustím slučit. Já si to prostě nepustím, protože já si nechci pouštět takové ty negativní jako věci do hlavy, protože v těch televizních novinách se pořád něco děje a mě to ovlivňuje. Já jsem takový, takový tupan, vole, že prostě s tomu prostě zasměju, já mám hrozně v píči prostě. To hrozně splachovat si. Já se strašně trápím trápením ostatních lidí. Fakt. Já se to strašně moc beru. Já jsem to taky občas bral. Ale pak jsem si uvědomil, že tak jsem se trápil a nikdo mě neditoval, tak jdu do píči. Tečka. Kdybys mě znal, tak já bych tě politovala a poslala bych ti moje anděly, aby tě zachránili. Poslala bych ti prachy. Prachy ne, ale ty anděly. Prašu. Nezajde, když jsem měl přemýšlet. Fakt, jsem to přijete za náma do Pardubic, a počkej, to je prostě Borka. A dívej, ty tam přijde. Já se bojím, že mi něco řekne, volá, budu z toho v píči. Ale prostě. Jako objednávačka k ní je třeba dva měsíce. Ty tady říkáš, že máš v píči, jak chceš splachovat, si pak něco řekne. Ale ona ti tohle je něco jiného, vole. No, ale počkej. Ona ti jenom navede, ona ti neřekne, to seš na hovno, přes ten to dělat. A ty tam, ty k ní přijdeš a musí, jak se o tobě dozví informace, ty něco musí říct, ne, ve zkratce. Na to narození a jméno. To je všechno. A počkej, kámo, vlastně, jak jsem... Honzim, třeba? Já jsem se ho jí zeptala na něj, já jsem řekla, mám tady jednoho člověka a chtěla bych se na něj zeptat a dala jsem jí na to narození a jméno. Ale já jsem taky už takhle byl, no. To domluvila mama jednou, já jsem zapomněl. Proč ti to domluvila? To byl taky starý borec, vesnice vedle od nás, taky zarostlé, seděl jsem s tím a seděl jsem a jakože mi vykládal
jako moje znamení, různý takový ty domy a taky pičoviny, hrozně tam jakože pět, bylo to hrozně moc. Bylo postavený úplně na něčem jiném. No a bylo to hrozně moc a já už jsem mi bylo hrozně blbý, že chci jít do pič. A on že, David porazil i Goliáše. A já se říkám, a pak jsem to chvilku měl v hlavě, já mě někdo urážil, říkám si, pičo, porazil jsem i Goliáše. A pak jsem vlastně, no a zapomněl jsem na to, víš, jako bylo to pro mě takový, jako, že jsem to prostě vypustil. A proč tam kapu vůbec dávala? Já jsem jí říkal, že chci jít k psychologovi. Jo. Ale mi dala tohle. A proč to, já jsem říkal, že potřebuji psychologa, to moc nejasné. Ale ono tady to fakt hodně pomáhá, jakože mě, já jsem se hrozně moc věcma trápila a měla jsem pocit viny, že jsem třeba opustila Honzu. A ona mi právě vysvětlí, že ta pocit viny neexistuje, že vina neexistuje. Když někoho zabiju, tak není vina, jako. Ježiši, jo, to je úplně něco jiného, ale prostě třeba zrovna to, co jsem já teďka třeba řešila, tak ona mi vysvětlila, že všechno se děje z nějakého důvodu. A já třeba, já kdybych se nerozešla s Honzou, nebo my kdybychom se s Honzou někdo na ní rozešli, ono to bylo vzájemné samozřejmě, ale kdybychom se nerozešli, tak já nejsem tam, kde jsem teďka. Protože já jsem ho podporovala úplně ve všem na 150% a dělala jsem všechno pro něj, aby on jakoby kvetl. On jako kvetl a já jsem mu dělala takový ty podřadnější práce. Chápete? Ty se zalejvala, tak. Tak jsem ho zalejvala. Jo. No a kdybychom se nerozdělili, tak já jsem pořád ta podřadná pod ním a on pořád jakoby roste. Ale tím, že jsme se rozdělili, tak já jsem řekla, že chci tak něčeho dosáhnout. Jo. Protože my jsme třeba, já jsem vymyslela ty diáře. Například, který vydával. Tak já jsem, my jsme jednou jeli nějak autem a on říká, no tak, ale tak co bychom tak vymysleli nějaký produkt, který bych mohla ještě dělat. A já jsem si vzpomněla na to, že prostě Verča, Vasil a zbytek dvoholek prostě vydávají ty diáře. Jenomže pak jsem zase vzpomněla na to, že prostě lidi chodí do fitka s deníčkama a píšou se na papír prostě série a kila a tak. No. A tak jsem to do sebe spojila. Celý jsem vlastně to nadizajnovala, respektive měli jsme designerku, ale já jsem říkala, jak to má vypadat, co tam dáme, že tam dáme ty další influencery, že tam budou jídelníčky. Vymyslela jsem, dala jsem tam prostě právě ty recepty, on tam dal ty fitness plány. Prodávala jsi to? Mega. To jsme absolutně nečekali a prodalo se 1500 kusů prostě. To jsme vůbec nečekali. Vůbec. Za to ani tolik nepromovali. No. Ani jsme neměli žádný jako další influencery, co by nám to měli promovat. Jste to jako třikrát třeba dali na sociální sítě, čtyřikrát a prodalo se to. A kdyby se měli mnohem víc kusů, tak se to prodá všechno, ale my už jsme měli. Tak já jsem si myslel, že jak má už takový jméno vybudovaný, že určitě. on nemusí promovat nic, že. Já myslím, že každý, když se tady řekneš Lišák, tak každý bude vědět, nebo aspoň tušit. No, to 100% no. Tak vlastně třeba těch influencerů, co cvičí, tady za mě úplně moc není, nebo co tvoří content? To je Lišák, no, Angel. Jako oni jsou, ale nejsou vidět, že jo, protože tím, že už jako... Co ten Emanuel, ale taky ten to nenatáčí na YouTube, ten má Instagram velký TikTok. Už začal taky na YouTube, jo. Už třeba půl roku taky točí na YouTube. Okay, YouTube a Instagram někam úplně nás dělá. Jako, mega. Jakože ta komunita na YouTube je tak strašně krásná. To bylo, pro mě to byl. To bylo nejvíc, co mi jako mě pomohlo v tom, jako v tom, kdy jsem začala růst nad sociální sítí, že jsem začala s Honzou na tom YouTube, protože tam ty lidi vás prostě poznají úplně jinak a mají pocit, že jsme všichni kamarádi a mě prostě potkají lidi na ulici a prostě baví se mnou, jak kdyby jsme se znali. Protože prostě jak na tebe koukají, jak tě poslouchají. To známe. Jak se chová. Z televize. No, jo. A prostě jsou jako kamarádi a i takhle jakoby se projevují a hrozně tě podporují, ten support od nich je úplně neskutečný. Zatímco když máš potom modelku, kterou lidi sledují, protože je hezká, ale není tam žádný vybudovaný vztah, tak ti nenapíšu komentář jenom za to, že je hezká. Tam musí být nějaký jako vztah mezi těmi lidmi. A tam to je neskutečná komunita na tom YouTube. Je, ale je těžký se k ní dostat, takhle. Je těžký tam vybudovat. Jakože já neskutečně jsem vděčná Lišákovi za to, že jsem začala s ním. Na druhou stranu, jako třeba například Sára, ta měla taky možnost dělat sociální sítě, že jo? Sára? Ta jeho bývala. Ta měla 4 roky. Tak on si taky natáčel video normálně, ne? Jo, natáčel, ale jakoby třeba neměla například, nechtěla to dělat, neměla třeba potenciál na to. A cvičela vůbec? Necvičela, ne, si myslím. Vůbec. Mně se na nich líbilo to, že většinou třeba, když je nějaký, můžu říct fitnessák nebo prostě kluk, co cvičí, tak většinou vždycky chodil s holkou, co cvičí a mně se na nich líbilo to, že si každý má vlastně úplně odlišný život. Jo. A to mi přijde hezký, víš? A ono je to fajn, protože... No, to chci říct, protože když máte, ne, když bych měl holku a měla by stejný zájmy, tak nepoznáš nové věci, prostě budete furt to sami dělat. A to se mi na nich právě strašně líbilo, že každý měl úplně odlišný. Pak třeba je to jen, že kouřil a říkám, že mu to nevadí, víš?
A fakt tam bylo takových věcí, já jsem říkal, ty oni jsou tak odlišní, ale jako mě to k sobě pasovali, fakt byli. No ono je potom právě problém, když nemáš nic společného, tak nemůžeš nic dělat společně a to taky není úplně ideální, takže právě proto oni asi toho neměli očividně nic jako moc společného a my jsme třeba zase měli všechno, protože já jsem zase totální chameleon, já se přizpůsobím každému. Takže když prostě začnu s někým, kdo tady Bětka dělá basket, tak já teďka každý zápas jsem na basketu, počítám jí asistence, kolik má doskoků, teď vím všechny pravidla prostě, sleduju, můj táta sleduje každý zápas, takže všichni úplně celá rodina, basket, jo, prostě. Takže předtím jsem dělala. U baráku mám basketbalový kurt, nebudu točit po nějaký videa. Jo. Jo? Jo. To bylo dobrý. To bylo to. No a předtím jsem vlastně začala s lišákem, ukončila jsem svoji kariéru ve financích, pojďme točit videa. Každému se přizpůsobím, no. A proto teda my jsme právě měli všechno společný a pak ti to začne ale líst na nervy, protože děláš všechno společně. Musíš něco a pak zase něco. Jo, no. My jsme fakt od rána do večera byli spolu, my jsme spolupracovali doma, my jsme spolupracovali ve fitku, my jsme spolu natáčeli, všechno. Mm-hmm. Ty jsi tím přemýšlím, já třeba z Natálie netočím žádný TikToky moc, ale měl bych možná začít. Oni ty couple TikToky jedou hodně. My to moc neděláme. Začnu. Na couple TikToku, ne na Natálii. Já taky ale netočím moc Bětkou couple TikToku. No ale já počkej, to taky když... A to vidíš, když jste prostě dva, tak všechno větší, vztahy. To právě na tom všechno. YouTube jsem to viděla, že Lišák prostě vydal video, když to nebylo něco on jako fakt special. Já jsem vás říct, já vím, že předtím do té doby jsem ho tak jo, sledoval, že já taky začínal cvičit na 15 letech, tak na koho jsem se podíval, by byl na mě Lišák a Angel. Nebo jestli nějaký tyhle starý ještě neumá, nevím. Grzný. Grznár vlastně, no. Tak na těchto těch lidech jsem začínal, no. A pak když jsem vstoupil do života ty, a opět si pamatuju tu fotku, jak jste byl na tom Bali, a ty vodopády, ty jsi na své žlutý plavky. Jo, to byla krásná fotka. Skoro to plavky nebyly, jako, no, no takový, tak taková nitka. No, kam se kam se díváš? Na fotku jsem se dělal. Děkuji, ne. A počkej, na tuhle fotku jsem viděl. Voda. Zrak ty kráva. A jak je třeba, kdybys porovnala život v Česku a na Bali? Je to velikánský rozdíl, úplně něco jiného. Já jsem třeba viděl ten Lišák o tom chvíli mluvil, mě třeba úplně zarazilo, co tam bylo, že jste jezdili na skutrech. Skutrech. A že tam jsou, že se ani nezamykají. Ne. Že jsou položený vlastně jeden na druhý a když chceš, tak na něj nasedneš musíš, a jedeš. No hlavně musíš vzít těch dalších 100 motorů, který sedí vedle sebe takhle jako a vytáhnout se to svojí. Hlavně tam prostě tam třeba nejsou žádný předpisy, co se týče silnice. Tam každý jede jak chce. Tam je takový provoz většinou teda, že ty křižovatky jedou tak, že prostě kdo se tam nasede, tak tam projede. Prostě tam nemáš křižovat. To je trochu nebezpečné to bylo. No, vlastně ve skutečnosti ani ne, protože takhle by si řekl, že to je jako nebezpečný, ale tam jedeš tak pomalu, ale hlavně tam, jak jsou ty balíci, jak jsou zvyklí na to, že fakt jako tam nejsou ty pravidla na té silnici a že je to vlastně nebezpečný, tak na sebe dávají strašně pozor. A musí mít řidičák? Jo. A berou strašný ohled na ostatní řidiče. Fakt hrozně dáváš pozor na té silnici, musíš fakt mega dávat pozor. A můžeš jako tím skuterem jezdit jako všude, kde chceš. A jak je tam cenově to je jak? Tam je to dost levnější, ne? Strašně. Jako jak co? Tam nejdražší třeba, když chceš, ne, kdybych chtěl tam říkal měsíc na dovolenou na Bali, to je nejdražší jsou letenky, ne? Asi. To taky. Bali je skvělý v tom, že si to můžeš udělat low budget, ale můžeš i fakt draze. Jakože když tam chceš žít fakt luxus, tak máš obrovskou vilu, za kterou dáš třeba 200 tisíc. 100 tisíc, 200 tisíc, záleží jak na tom, jaká je to vila. Pak tam jsou takový ty posh restaurace, které se fakt jako rovnají normálně světu a fakt jsou jako za prvý tam skvěle vaří, za druhý jako fakt je to nobl, nebo ani ne nobl, ale fakt je to takový ty baráčky prostě za to mezi těma bazénama a prostě v tom večeříš a je tam prostě strašně nádherný. Všude světýlka, to je nádherný prostě. Labrisa se to jmenuje, tady ten restaurace zrovna. A prostě tam to fakt to je dražší než v Praze třeba tam jídlo. Jakože fakt, že se dokážeš najíst jako fakt draze, anebo půjdeš do takový tý místní restaurace, já už jsem to nějak se jmenuje, ale tam prostě dáš za jídlo třeba 30 korun. A je to velká porce zdravého jídla. No, jako jo, smaží prostě ty nudle jako na oli a tak. Co tam je? Nudle, něco jakoby... Co tam, že jo, tady máš prostě, nevím, česku, knedlíky, brambory, tak tam, co tam je? Tam jsou nudle s kuřecím masem, potom tam jsou hodně takový, jako tak na takový tyčce, maso.
jako špíz, který je v arašidový omáčce, tak tam jedou strašně moc. Takže vy jste střídali, že byste jelo tam byli 3 měsíce? 4 měsíce. Tak jste... A proč jste chtěli vrátit zpátky vůbec? No, za prvý já mám jsem strašně závislá třeba na... To je hlavně nejvíc kvůli práce. Rozhodně, protože Honza tady měl nějaký povinnosti, co se týče Jim Beamu. Hlavně bychom se měli vracet kvůli tomu, že byla otevíračka toho nového toho Jim Beamu tady v Praze, na Karlíně. Ale on to nestihne. A my jsme to nestihli, protože nám uletělo letadlo. A zaplatili jsme další třeba 30 000 za nový letenky, to bylo hrozný. No a měli jsme letět hlavně kvůli tady tomu, protože Jim Beam chtěl, aby tady byl, že jo, logicky. No a já jsem hrozně závislá na mojí mamce, my se strašně milujeme a my jsme si obden volali do telefonu, já jsem vybračila, že mi chybí. Fakt, hezky. To já by tam hrozně chtěla to balit, tak můj starý nám se jednou chci podívat, by tam třeba taky. Je to tam měsíce. Dokonalý. Tam hlavně lidi věří na karmu, takže se k tobě chovají tak, aby měli jako dobrou karmu, protože věří, že se jim to vrátí, že jo. Mm-hmm. Takže podle toho se k tobě tak chovají. Protože tam všechny můžeme ojebat. No spíš oni jsou dobrý ojebávači zase na druhou stranu, sice na karmu, ale zase jakoby... Smlouvá se tam? Mega, no. Jsou vždycky přišli právě a oni už nás znali aj jménem, vždycky přišli a tak dneska si koupíte a my vždycky, a já vždycky jsem říkala, ty tak puňauang, co znamená, že nemám peníze dneska, ty tak puňauang. Ty tak puňauang? Ty tak puňauang hari ine, dneska nemám peníze. Teda půjdem guang ar iny. No a my jsme začali balísky. A chodili jsme tam do jednoho takového pubu, kde právě ty týpci se s námi seznámili a vrát se tam s námi bavili, no a učili nás balísky. Takže vždycky, když jsme tam přišli, tak já jsem si napsala do poznávek. Já mám toho úplně hodně, chcete něco slyšet? No. Věty. Přímo věty máš? Třeba víš, jak se řekne miluju Bali? I love Bali. Jich líbe Bali. To bylo trapné. A učím ta Bali. Aguči chabej. Agučinta. A nebo třeba kamu darimana je odkud si? A já řeknu saradaričeko. Saradaričeko. To není tak těžké asi jako. Nebo třeba apakabar. Mně se to líbí, to jak Indian, kdyby jsi mluvila. A používají hodně ruce. A používají hodně ruce u toho komunikace. A jak třeba smlouváš, jako vždycky on 10 a ty 0. A ty? No, oni vždycky přišli a řekli mi třeba, já nevím, tam je to vlastně na, tam jsou 100 000. Tam jsou hrozně miliony, no. Jakoby, že třeba to něco stojí. Třeba 1 milion je 1600 korun. 1600 je 1 milion. To je šílený. Jo, takže třeba 100 000 je 160 korun. Takže ona prostě přijde a třeba mi nabídne, já nevím, třeba ten takový ty mušličky na krk. A řekneme třeba za 100 000. A já se jí vždycky začnu smát a říká, ne, běž. A vždycky říkám, běž, nechci. A ona se vrátí třeba za 5 minut a... No tak 50 a já jsem se úplně zblázdila, prostě úplně, že vůbec za 5 a jako usmluvám to. Tak oni věděli, že, oni totiž takhle, když tam jsou noví cizinci a přijdou tam na prázdniny, tak oni nevíjou, kolik za to mají dávat, takže jim dají prostě těch 50 a já jsem na ně vždycky úplně, že něco jako, právě jsem říkala, ty tak půjňa u Angharyny. A ona mě čumila, ne jako, že nemám peníze, jo. A ona mě čumí a říká si, tak ta tady je asi díl, když umí jako indonesky, taky asi nevojevu, tak teda za těch 5 mi to dala. Jako 5? Za 5 000. A to kolik třeba? Tak to není to ani 10 korun. Ne, za 5, ne, počkej, ne. Tady je milion, je 1600. No já vím. No spíš mě zajímá, teda za 10. No, spíš mě zajímá, ty máš toho všechno u sebe, no to máš na kartě. Musíš to hotově, nebo nemusíš. Vůl a půl, jo? A kartou se taky dá, nebo dá? My jsme měli takovou tu... Teď jako se to jmenuje. Co? Taková ta karta, když jdeš do zahraničí, převedeš tam nějaký peníze a můžeš s tím platit. To je karta. To nemůžeš platit jako naší kartou? Ne, protože oni, nebo takhle, můžeš, ale když třeba chceš vybírat peníze, tak oni ty bankomaty žerou karty. Co znamená? Tam hodíš, dáš tam tu kartu a on ti to sežere, ten bankomat. A prostě tam nic nefunguje, prostě tam všichni mají totálně na parku. Nám třeba našemu kamarádovi ukradli telefon na motorce, prostě jeli jako Baličani, prostě malí a třeba 14-letý kluci. Jo, když se stal na ten řidičák, tak oni tam jezdí třeba na motorkách ve 12, ve 13, jo. A nemáš řidičáky, ne? Ne. Ale tam ani... A policie tam je? No počkej, moc věcí. Jak jako žerou karty? No, že ten automat je rozbitý, když trává automat, bankomat, prostě už tě to nevrátí. Ty tam hodíš a jak je to rozbitý, už tě nevěde, máš po kardě. No. A třeba tam prostě, a nikdo tam neřeší, tam nikdo nic neřeší, protože prostě nám třeba sebrali telefon, tak jsme jeli na policajty.
a policajti tam pak prostě seděli a třeba 20 minut jenom na tebe koukali a že nevíjou, co s tím mají dělat. Pak to začali řešit, ale už jsme věděli, že to stejně nikdo nevyřeší, tam nikdo nic neřeší prostě vůbec. Nebo třeba, nebo třeba kamarádi prostě, to jako ne, ale třeba kamarádi jeli s telefonem v ruce, s pivem v ruce, prostě takhle jeli na motorce, ale neměli roušku. A prostě místo toho, aby se lekli, že tam můžeš jet opilej a nikdo ti nic neřekne. Jako vůbec nic. Prostě jezdí všichni opilí. Takže cajti nefungují, absolutně. No ne, jediný co, tak hlídají roušky, že na motorkách musíš mít roušku a v to času... Tak to bylo v té době, to bylo, vy tam byli, když byl covid. Jo, no už jako konec, tady už v Česku už přestal být, jakože to nehrotilo, že se nemusel nosit roušky tam ještě pořád, jo. A na motorkách se teda musel mít roušky a jakmile nemáš roušku, tak tě vyhostěj. No tě, jakože už tam nemůžeš. Okay. Fakt? Já jsem to pašu staral, já jsem chodil bez roušky, bez respirátoru všude. Nebo jsme neočkovali nic. Ale už seš? No tak museli jsme chodit Love Islandu. Jo. No vidíš to. Podlehl jsem. Okolním vlivům. Ty seš třeba? Já jsem byla jenom kvůli Bali. Já bych se taky neočkoval. Já jsem s covidem vylezl jednu horu tam u polských hranic s Českem. A nahoře jsem se hrozně zebil a zasral, vole. Byl jsi nějakou holkou? Ne, s bráchou. Byl jsem tady nemocný, krámo. A celou dobu jsem seděl s bráchou a už on to ode mě nechytl. Vy jste měli covid? Já jsem měl. Jednou, já jsem třeba neměla nic jednou. Za celou dobu. A já jsem měl. A já jsem ale až do poslední chvíle nebyla očkovaná, já jsem celou dobu, že nechci. Já taky, jasně. Já taky jsem byl. A pak teda úplně, že nám to začalo platit to očkování dva dny předtím, než jsme odlítali. Ona řekla nechci, to máš takový přízvuk. Než jsem to říká, že to ta té holky je z Olomouce. Nechci. No, ještě teda zajímá jedna věc, to je, jak jsi přišla na to, že jsi na holky. To mě prostě zajímá. Vědská otázka, no. Takže, ale hlavně tak... Byla jsi nějakým podcastu, nebožte? Ne. Premiéra. Já se strašně bála. Já totiž, když mluvím, tak ztrácím slova. A já jsem se bála toho, že tam budu... Bálíš docela dobře, čumím jako. Což je fakt mluvíš hezky. Mluvíš dobře. Jo, tak děkuju moc. Od tebe si toho cením, ty jen tak nelichotíš. Jo, moc ne, no. Ale ode mě jsi zvyklá, že jo? Jo, ty jsi zlatíčko. Minule třeba my jsme šli... Ne, on ví, že jsem na holky. Ale minule jsme šli třeba do fitka a on mi přinesl Kinder Pingví. To bylo hezké. Já spíš Kinder Max, kámo. Maličko si. Maličko si, to ti naučil, kámo. Maličko si. Ale co lidi tam mají, vole. Já jsem ho učil maličkosti, on to nechápal. Musíš holkám dát maličkosti. Ne, protože... Ne, já jsem se bavit o Love Islandu, to je jedno. Jo, jdeme dál. Love Island. Teda chrupíť. Ty jsi na holky. Tvoje teda první vztah byla holka. Ne. Já jsem měla takový ty menší vztahy s klukama. A byla jsi taková jako děvečka trochu, nebo ne? Nebyla. Ne? Ne, já jsem na sebe strašně opatrná. Já jsem jako... Ale pro mě byla taková ta holka, kterou chtěli všichni. Nebo ne? No, protože... Kámo, viděl jsi ve 14? Vypadala jsem strašně. Tak ona ukazovala fotku. Hele, a myslím, že tam je třeba 10. Vypadala jsem strašně, ale fakt jako, že nebyl, jako byl o mě docela zájem. Absolutně to nechápu, jako vůbec. Já doteďka třeba, doma brečím, že vypadám hrozně, že jsem ošklivá a Betty říká, já ti píše každý den třeba 100 kouků, že tak jsi krásná a já brečím a říkám, a já to nechám, oni jsou úplně debilní, co na mě vidí, prostě ne, já tomu nevěřím. No ale v tu chvíli jsem byla fakt hrozná. Uh-huh. Ale ostatní byly taky hrozný, protože byly malý, že jo, takže to prostě... A byla jsi taková, jak jsi namotávala, jak na prut rybičku? To byla ne. Nechala jsi někdy namotat? Ne. Nebyla z ní jako, že fakt po pantoflovi se nechala namotat a byla třeba jako tady zbyně. Já jsem vždycky strašně zlatá, já když jsem ve vztahu, tak jsem fakt milionová a udělám úplně všechno. A to není, že jsem pod pantoflem, ale já fakt udělám všechno. To ne, ale myslím, že jsi fakt ojebával někdo, že třeba fakt ojebal ve vztahu. Podle mě vyloženě jako ojebal, ne. Jako mě nikdy třeba nikdo nepodvedl, co tak vím. A co tak víme, já jsem vždycky měla takový, je to fakt hezký vztahy. Já jsem fakt měla hezký vztahy, vždycky. Jo? No ale zpátky k tomu. Měla jsi prvně teda kluky. Já jsem měla takový... A jak najednou... Jak prostě, to zajímá. Jak? Já jsem se o tom bavila už s těma mýma klukama vždycky. Aha. Já jsem jim vždycky říkala, my se líbí ty holky, a co kdyby jsme spolu něco? Jo, že třeba když byla s klukem, tak jakože jsi mu dávala. Já jsem to jako už třeba fakt třeba ve 15, v 16, v 15 jsem ještě nesvala s nikým, 16 taky ne. Třeba v 17, v 18 jsem to začala rozbírat jako s klukama, že bych chtěla s nima. Jako mi se líbily holky úplně od malička. Když třeba
když koukáte na filmy pro dospělí, tak já jsem taky koukala, teď už na to teda nekoukám. Dělal jsi na holky jenom? Jo. Ale teď už jsem na ty holky nekoukám, protože teď vím, jak je to tak strašně jako na hraný. A mě to nebaví to hraný, protože vím, že ty holky se nechcou. Nebo jako chcou, ale většinou ne. Já jsem neměl tu Zuzu a je to dost. Ale byla bys ty třeba Zuzu? Ona říká, že to je dost na hraný a třeba jich říkala, že se ten kluk udělá, že je to ve skutečnosti smetana, jak namíchaná. Že je to fakt hodně. Hodně tak je tomu říkám, lásko, jestli smetana. Nevěděl jsem, to byl trapný forex, sorry. To bylo blbý, no. No, trapas, vystřihnu to na šestí. Pozracem. Na šestí to vystřihnu, takže jdeme dál. No ale jako mě spíš jako zajímá... No počkej, tak začínala se dělat na ty holky, tě začaly chytat ve filmech pro dospělí. Mám brutální otázku, můžu? Sorry. No jasně. Počítáš si od paní odborce od holky? Jako když jsem měla poprvý holku. A ty kluka, no, počítáš si to? No, jako vím, no. A když jsi měla poprvé kluka? V 16 letech. 16? 16. To jsem měla, já jsem měla vztah od 15, já jsem vlastně přišla na Gimpl a tam jsem zbalila čtvrtáka. On byl o 4 roky, nebo opět starší než. A on už měl něco, jakoby na... Měl něco za sebou. Už měl něco naděláno. Už měl něco za sebou. No a on chudáček. A já jsem hrozně poslouchala maminku vždycky. A maminka řekla sex až v 16. A já, že dobře. A on chudáček čekal třeba 4-5 měsíců na mě. Fá. Já jsem vždycky na sebe byla... A že ti maminka řekla, že až v 16. takhle. A já bych měl dceru, jaký řeknu sex nikdy, vole. Kámo, zkusí se tě dotknout kluk, vole. Ho zabiju. Fakt. Tak jako ženy to berou jinak asi. Jako jo, no. No počkej, já, dobrý, poprvé? Já se moc nepamatuju upřímně. Byla to opilá? Ne, ale bylo to už hrozně, už to prostě dlouho. Jako pamatuju si nějaký momenty, ale nebylo poprvý. To úplně jako... To si myslíš pamatovat? No, nebylo to jako... Já ho nechci urazit. A tak bylo to poprvé? Ne, vůbec. Ne? Že to ještě jednou? Že jí to nebolelo poprvé? Ne? A s holkou poprvé kdy? Tak 16 nebo 17, 16 taky. Taky ještě. Ty vole, fakt? 17. Takže to by to chytlo už takhle brzo, jakože. Já jsem poprvé měla nejlepší kamarádku svoji a my jsme se měli fakt hrozně, my jsme byli jako do sebe nějak jako bouchlí, ale my jsme ani jedno nevěděli, že můžeme mít vztah jako s holkou a že se dokážeme zamilovat do holky, jenom jsme věděli, že se nám líbí holky. A pak prostě... A jde z toho bouch do tebe? Nebo u ní? U ní. A jo, v postoji se mazlili se a tak? Mm-hmm, a tak? To je to dobré. A jakože viděla jak na to třeba oproti tomu borcovi? Mm-hmm. No, já většinou třeba když s někým takhle jako spím, tak a když to není jako vyloženě, já jsem teda většinou spala s někým, s kým jsem chodila. Ne, moc často se nestalo, že bych s tím člověkem nechodila. Jakože okay. Já jsem neměla moc takových lidí. A já jsem zase strašně opatrná. A když už jsem třeba spala s nějakou holkou, že jsme spolu nechodili, tak já jsem nenechám sáhnout. Mm-hmm. Moc. Takže spím jakoby jasný. A ty na sebe nenecháš sáhnout? To je to, že jsi na ní zmakala prostě. A lidi si to prostě líbilo. No, asi jo, no. To je zajímavé, jako. A ten borec nic moc, teda říkáš. No, tam to úplně nefungovalo mezi náma, no. Ale jakože, tak byl to můj první jako sex, takže jsem nevěděla, neměla úplně jako porovnávat. Neměla se neočekávat. Počkej, ty jsi mi neřekla, jestli jsi vnitřní nebo venkovní. Davide. To je důležité, protože se od toho bude odvědeme další otázka. Aha, tak jsem venkovní. Venkovní? Rostlinka venkovní, ok. ne, počkej, zajímá mě, jaký sex byl teda jakože lepší, s klukem nebo s holkou? S holkou. A není to jenom o tom, že jako technicky je to třeba lepší, ale je to o tom, že s tou holkou mám úplně jiný propojení. Úplně jako jiný vibe, úplně jiný. Jako tím, že mě ta holka bere víc než kluk. Že fyzicky se mi líbí víc, když prostě spíš s holkou, která se ti za stolik nelíbí a pak spíš s holkou, se který seš úplně jako v prdeli, tak se ti samozřejmě líbí ten sex jako s tou druhou. Já ale jsem skoro s nikým nespal, tak nevím. To chápu. Ale... Kde jsme skončili? Co se směješ? Jsem na sebe opatrnej, ne? Co ty antibiotika? Oh, Davide. Co se dělá na hajzlo? Sprkinka. To vystříhneš, veď? Ne, to je jedno. Tak my jsme se o tom bavili stokrát. Jo. Když jsme tady byli pozvaní do... To jsi dělal nějakou pohlední nemoc? Mm-mm. A poslal jsi třeba bytku na kontrolu?
předtím, ne? Než to? Ani by někoho poslal vás? Ne? Je to asi nezodpovědný ode mě, ale tak já jsem byla prostě teď. Já jsem taky poprvé byla až před Lava Islandem. No. To je taky. Mohl jsem kámočil jako, asi taky pěkně dlouho. Jako takhle, kdo posílá jako lidi, se kterými asi jako... Zbindio. Holky, co k tobě chodili každý večer domů. Co meleš? No, já si myslím, jako, že bys měla zajít na kontrolu. Jako, že... Myslím si to, že bys měla. To není pravda. Tam najednou jako přijde a to. A najednou máte takovou tu krásnou chvíli, že to z ničeho nic jako přijde. A řekneš jako ne, nejdřív se zajít na kontrolu. Prostě, Zuzu, no, já nevím, no, jakože jsem z toho trochu taky, co melu, vole, klid. Normálně bych mu to prostě řekl, ať tady jde ta holka. Kdybych, jo. No, jakože třeba časem, kdybych... Počkej, takže teďka, dám si... Třeba kdybych, Zuzu, kdyby, byla to, kdyby to byla třeba Zuzu, tak ho prostě pošlu, takhle ti ho řeknu. No jasně, ale tak prostě třeba teďka, kdybys byl sám a začínal bys něco... Ne, jasně, že ho nepošlu, vole. To je jasný, ne, ale kdyby to byla prostě třeba Zuzu, tak ho prostě pošlu. Chápeš, ne? Asi z jakých důvodů, nemusím to tady obhajovat sám. Tak z těchto důvodů jasně, ale teď se bavím... Dám příklad, líbila by se nějaká holka a říkalo by se o ní, že... Asi jo. Říkalo by se o ní, že prostě má něco za sebou. Asi bych ji řekl, no, protože já mám hrozně, vole, strach, já nevím, já jsem... Je jako, že fakt věci, které mám strach, já se moc věci nebojím, ale bojím se prostě nemoci hrozně. Já jsem si třeba jednu dobu dávali hrozně špatný sny, že o rakovině, že budu mít rakovinu a moji rodiče budou mít rakovinu a já jsem furt brečel, vole. A teď mám takhle... Ty jsi takový citlivý, no to by to vůbec není poznat. A nejsem. Ale mám hrozně teďka stres AIDSu, jako. Já nevím, prostě. Mně to přijde, jako, že to někdo... Manifestuješ si? Ne, prostě já to mám tak jako respekt hrozný, víš? Já ne, protože jsem klidný. Já jsem třeba jako, že žádnýma holkama nechci líbat, protože když se s někým líbám, vždycky to vím, to vždycky mám opar, vždycky. Takže takhle to Natalka pozná, že se s někým líbal. No, ale já jsem opar, ale to bylo podle mě, jsem, jo, prostě jsem se napil po někomu, já fakt nemůžu nic. Jo, on, to když měl na lafen, to se líbá, tak bude se měl chodil... To je 14 dnů, 14 dnů, obrovský opar. A to bylo totiž hrozný vedro a to se nehojilo, že jo? A furt jsem musel být třeba vyvodit a tak, to nehojilo. Takže jsem musel být až pak antibiotika, aby se mi to zahojilo. A já jsem byl pak 14 dnů, takový opar na držce prostě. A já mám otázku. Je pro vás důležitý body count? Jo. Já třeba o Natálii nevím. Já vím. On ho třeba ví, já ho nevím. Protože prostě my se o tom se Zbyňkem bavili, že vždycky jsme to chtěli vědět. Ale já jsem časem přišel na to, že to nepotřebuji vědět. Víš, že... když jsem to třeba věděl třeba u ex, Rebeku znáš, ne? Tak jsem to třeba věděl u ní, tak mi to jako v některých momentech, kdyby to řekl, tak mi to tíšilo. Plu, a to je ono, už plu, je to, že tě to tíží. Ty... Přemýšlím na tím, kdo to byl, jaký to byl. No, protože pak jsem se jasně zeptal, kdo to byl, víš? A pak jsem zjistil, že to byl Kuba Angel a trochu mě to prostě nasralo, vole. Najednou přestane, najednou prostě miluje Angela, že jo, dívá se na to, jak cvičí. Ne, já se o to doby nedívám. No, najednou prostě přestaneš a hejtíš ho všude. To co je třeba Natálie, to je jedno, tak prostě taky no, už, no, to no. Prostě, víš o někom a já jsem prostě ho měl rád, já jsem rád sledoval jeho videa, já jsem to měl. A od té doby, vole, no. Vždycky jsem viděl video, já ho mám takhle projedu. A já teďka taky vím, když prostě, když se řekne něco, tak řeknu, ty vole, děvkař prostě. Ale to co dělá, tak je prostě úžasný, ale to je, víš co, osobní život a pracovní. No, abychom to oddělili. Ale ne ten body count, tak... Když mi to holka neřekne... Nesmí mi to říct. Nechci to vědět prostě. A kdyby mi to řekla... Jsem víc spokojenější, víš, neřeším další věci, co mám v hlavě, a jsem víc prostě v klidu. Já jsem strašně zvědavá, takže já vždycky všechno potřebuji vědět, pak jsem nasrala, takže... No právě, a trápí tě to, víš? A to je první holka, která jsem se na to nezeptal. Tak já už bych to vědět nechtěl. No jsem zakázal mi to říct, protože nechci vědět prostě. Nechtěl bych to vědět, ale potom kdybych věděl, že ta holka měla 20, tak... Já bych ji nechtěl prostě. Kolik je moc na tebe? Rozlišuješ jakoby mezi klukem a holkou? Body count? Je třeba když má kluk 20, řekneš v pohodě, když má holka 20, řekneš ty vole, to je dívka. Ne. Takže úplně stejný. Kolik je? Takže co je pro tebe moc? To nevím, to nechci jako... Nevím, nebudu to říkat, ale mě prostě strašně moc mi vadí. Jako samozřejmě něco jiného, když holka střídá jako kluka a prostě víš jako, že si vyjebává prostě s každým. No. Tak to je jako rozdíl. Ale třeba mi vadí, já nevím. Třeba já třeba osobně, jsem měla docela dost vztahu. Takže prostě, když s tím člověkem chodíš, tak s ním aj spíš. A jako jinak, jako jen tak, jako nevím, jak to máš ty, občas tak je. My si pochrupkáváme. Pochrupkáváme. Večerní novin.
No, a... no to taky samozřejmě záleží. Jako jest... A mě prostě třeba strašně vadí. A tady to mají, podle mě, čím vyspělejší chlap, tím víc ti řekne, že ti je to jedno. Třeba Alžběta mě řekne, že já radši budu mít holku, která měla dost toho za sebou, protože ví, že ta holka už je vybouřená a teďka už... už si toho užila a už nepotřebuje si užívat dál, takže vlastně už bude jenom se mnou. Samozřejmě to není jakoby podmínka, ale to. Potom máš holku, která prostě buď je pana, nebo měla třeba, nevím, dva lidi v posteli, ale prostě je tak strašně zvědavá. Samozřejmě ne všechny zase, jakože nějak jsou holky, které třeba na sex nejsou. Ale prostě ty holky jsou zvědavý a pak s tebou prostě jsou třeba 5 let a pak si řeknu, já jsem nic nevyzkoušela, tak tě zahnou. Já jsem třeba říkal, že holka, co má málo, nebo takhle, kluk chce holku, co má málo. Prostě kluk chce holku, co nemá minulost. No a proto se to nestalo. A, no jasně, ale kdyby měla, ne, já vám říkal, kdyby ta holka měla dva, tak pro mě je to strašně hezký, že měla jenom dva. Je to hezký. Ale já vím, že by to nefungovalo do budoucna. Přesně, bude chtít zkoušet něco novýho. Nevím, kam, každý je individuální. No jasně, ale myslím si, že takhle je a ze zkušenosti to můžu říct. Že prostě když máš jenom dva, tak prostě pak máš ve stejšího vztahu, máš třetí a říkáš si, tyjo, já jsem vlastně nic nezažil. Nebo aspoň nad tím přemýšlíš prostě. Víš, že a už jen to, že nad tím přemýšlíš, takže... ale pak když si řekneš, prostě když má 20, říkáš si, ty je strašně moc, ale zase ta druhá věc, třeba už se bude chtít ustálit a má za sebou nějaké věci, ale když si to budeš představovat, ne, já nevím. Ne, kam, tohle jsou hrozně spekulace a myslím si, že když to nebudeš vidět, je to lepší. Pro tebe, pro tou psychiku, protože třeba mě by to sedalo. Povím si to třeba, dobrý, ty to nevíš, je to za mě to libový, ty to nevíš, ale co kdybys najednou měl holku, nic bys o ní nevěděl, ale ty kámoši a každý kolem tebe by věděl, že to je děvka, tak je super, nechceš. No, zažil jsem to. Bylo to hrozný. No. A stejně mě podvedla dvakrát. No vidíš. S dvěma borcama. Hrozný to bylo. No vidíš, takže... Čau, Josefino. To byla ta tlustá. Ne, byla úplně tlustá, ale byla taková trošku, no. Zavalitější. Okay. Ty jsi na ty baculky. Nejsem na baculky, ale já jsem si myslel, že jsem prostě není zamilovaný, ale prostě mě pojebávala. Mně se třeba nelíbí hubený holky. Jakože... Mně taky ne. Moje preference. Já potřebuji vám líko, no, ale jako mi záleží na tom mentálním spojení asi aj dost. Já se rád mazlím. Já to totiž třeba můžu říct, protože já jsem se tím prošla, když jsem byla strašně hubená. A nešlo mi jíst a byla jsem fakt vyhubla. Já nevím, chlaška po slovo, nebudu ti lhát. No, to nevadí, ale byla jsem dost hubená. Jakože já aj teďka jsem hubená, ale byla jsem fakt hodně hubená. A prostě vím, že strašně moc holek s tím prostě nic neudělá. A to je prostě úplně... Kozy si necháš udělat, prdela vycvičíš a jdeš. A jdeš. A jdeš. A jdeš. No nic, přejdeme na otázky. Máš tam taky něco pak? Jo, no. Otázky od lidí. Na Instagramu se ptali. Výborní fans. Začneme něco třeba takový deep, jo? Tvůj největší strach? Deep job. No, můj největší strach je to, že... Jak ono to přijde. Ale já se strašně bojím toho, že mi umře někdo, kdo... Třeba moje mamka. To je můj obrovský strach. Taky mám takový strach. A už jsem to jakože, že to bylo hrozně, si potom zdáli hrozně špatný sny, aj vole. Já jsem třeba se na tím... Taky nad tím, že jsem nad tím jenom popřemýšlel, ale já jsem se rozbrčil. Já taky. A já mám strašný problém s tím, že já si všechno představuju. Cokoliv, o čemkoliv se bavíš, tak já to vidím v hlavě, ale jako do detailu. Já si prostě, když potom třeba žárlím a podezírám, tak to je strašný, to jsou příběhy, to je neskutečný. No a já si to prostě jenom představím, že třeba nevím, například, to je hrozně se o tom bavit, ale třeba má auto nehodu něco, prostě jestli jenom ten pocit a já už se zase natahuju. Já mám prostě, já úplně... Pojďme toho, pojďme to, tak jsem přemýšlel. Jste chutný. Lituješ něčeho v životě? No, jako třeba mi najede do hlavy myšlenka, že řeknu, ty toho lituju, ale pak si uvědomím, že kdybych to neudělala, nebo kdyby se to nestalo, tak třeba nejsem tam, kde jsem teď. Takže já bych třeba řekla, že bych litovala toho, že jsem začala vůbec ve finančním poradenství.
protože to nebylo úplně dobrý období. A následně potom nebylo dobrý období, protože já jsem nebyla schopna zvednout, já jsem půl roku nebyla schopna zvednout telefon, mě začal zvednout telefon a já jsem se úplně rozložila, rozklepala, bylo mi špatně a prostě měla jsem úplně úzkosti, panické ataky. Nebyla jsem schopna si ani objednat prostě trdelník, protože já jsem začala mluvit, oni se mě na něco zeptali, já jsem se rozbrečela, utekla jsem. Takže mě to úplně sejmulo totálně. Fakt jsem nebyla použitelná, já jsem nebyla schopna jít do práce. Já jsem potřebovala nějakou práci na doma. Já bych dělala cokoliv. Ale prostě jakmile bych šla mezi lidi, někdo by mi něco řekl, tak já bych se sesypala. Skončila jsem na práškách potom. Ale zase vím, že bych neměla ty zkušenosti, které mám. Já úplně úplně stejně, když se někdo zeptá, jestli něčeho lituji, tak říkám, že v životě ne. I když to jsem třeba, když jsem se třeba zachoval jak dement, vím, že to bylo špatně. To a tak vlastně v tu... No, ale v tu chvíli jsem se tak zachoval, už nebudu to lidi. Ono to taky kliše, ale tak. V kolika jsi poprvé, tak to se odpovídala. Od kolika let jsi zjistila, že je na holky? Já jsem to věděla už fakt, jako třeba ve 12 jsem věděla, že se... A mamce to řekla? Jakože třeba, mamce to řekla? Až co jsem měla první holku. Co tě to řekla? Nejdřív to nevzala úplně dobře, ale to trvalo možná tak týden třeba, protože ona si myslela, že potřebuje být zajímavá a je to nějaký trend. Teď už mi sama řekne, že jsem šťastnější s holkou a že když mě vidí jako s klukem, takže to není to, co mám s holkou. Okay. Ale třeba jako fakt vyloženě, že jsem si řekla, jsem lesba, nebo lesba, jsem na holky, tak to bylo v 19. To jsem se zamilovala a chodila jsem s holkou. Ale jinak jsem viděla, že se mi líbí holky. No a proč to třeba nedopadlo s tou holkou předtím, když tam byl takový to velký fyzický spojení a i to mentální? Protože ona byla hrozně mladunka. Kolik jí bylo? Ona byla stejně jako mě jí bylo, ale jako mentálně byla hrozně mladunka. Chtěla víc mušliček. A ona hlavně, ona třeba si povídala s mojí babičkou na plesemem a začala jí tam prostě říkat, kolik měla holek a co s tím dělala a takový prostě úplně. Totálně nevyspěla, totálně. Okay. Já jsem do ní byla blázen, protože to byla moje první holka, ale pak... Chtěla bys mít děti v budoucnu? Jo, určitě. A jak? No. Chceš mít roky vysoký, kudrnatý? Nebylo. Já jsem nad tím jako přemýšlela. A nebo ještě vyšší? Samozřejmě nad tím prostě přemýšlím. Já třeba jsem úplně totálně sotožená s tím a jsem v pohodě s tím, že jsem prostě na holky. Ale jediný, s čím jsem se ještě úplně nezžila, je to, že můžu mít přirozenou cestou, samozřejmě jo, přirozenou cestou, ale ne s mojí partnerkou, chápete? Samozřejmě ta medicína jde tak strašně dopředu, že prostě teďka jdou vzít prostě ty genetické informace z obou dvou žen, aby měli prostě nějaký geny jako po obou dvou. To podává asi holka, ne, v tom případě. To nemusí být, si myslím. Ne. Ale ne. To je hodně těžký, si myslím, protože já jsem studoval biologii a nechci lhát, ale nevím, jestli to v tom vyzná. Jako, že ty, já se v tom moc nevyznám. No, ty jako finančák a ty jako fighter. Fighter. A je to podle mě jako hodně těžké, ale samozřejmě... Oni jsou jako možnosti, buď samozřejmě adopce, ale to prostě nechceš, protože nevíš, co ti vyroste. Na jednu stranu jako by... Já nevíš, co ti vyroste. To není to kytka, jim, vole. Ne, ale tak více, když vezmeš... Já vím, ale jakože může to být prostě... Samozřejmě... To je vychované. Člověk se rodí jako prázdná tabule, jak je to tabula rasa, nepopsaná to, takže až ty bys ho vychovala. Takže... Ty jsi zase kráva spekulant na filozof. Ne, to trošku to... To je za mě 100%. Rysy od těch rodičích tak jsou vždycky. Počkej, rysy, ano, ale tak samozřejmě ty to můžeš nějak upravit. A hlavně tam máš, vole, tam násinku, vole, můžeš si vybrat. Tabula rasa, kámo, čím narodíš se, tady máš milion, můžeš si vybrat. Teď ten bude mít velký péro a ten bude taky střední. Já bych to třeba to adopci bych zvolila kvůli tomu, že bych prostě třeba chtěla udělat jako hezký život nějakým dítěti. A chtěla bys černouška? Já jsem vždycky hrozně chtěla se adoptovat malého černoška. To se každý, kámo. No, ale to je tam takový jako dětský to, dětský představy, ale jako... No, ale pak jsou jako dvě možnosti, buď jako nějaký dárce prostě anonymní, a to zase nevíš, co to je za člověka. Ty vole, tak já bys třeba odlišáka? Ne. Takže, ale tak, že spolu máte vždycky kontakt, víte? Jenom, že to nejde, protože lišák v životě by... On chce svoje dítě a v životě by neopustil svoje dítě. Chápete. A čo, existují taky ty vztahy, ne, v těch vetřech? Jo, existuje. Ono to je třeba... Existuje, no. Prý, aha. Štěpánka, prý, aha. Ne, to vůbec nefunguje, to vůbec... Aha. To vůbec nefunguje, ale jakoby taková ta nejvíce jako pravděpodobná cesta,
je normálně přirozenou cestou, ne úplně třeba vyloženě jako pohlavní styk, ale prostě vzít jakoby od člověka, kterého znám. To jsem si myslel, no, že Morence to, bum, rastr. Ale ten člověk si musí souhlasit. Ale ten člověk, za prvý s tím samozřejmě musí souhlasit. Za druhý, to musí být člověk, který, já jsem třeba nad tím hodně přemýšlela, a zvolila bych člověka, který mu už je třeba 50, jo. Proč? Už má svoje odrostlé děti. Aha. Už nechce vychovávat žádný další svoje dítě. A aby se to nesral. Jo. Protože pak si vezmeš nějakého mladého člověka a ten prostě najednou si řekne, ty vlády, já mám tamhle třeba dvouletý dítě a já chci na něj jako nějaký nároky. A já třeba... A myslím, a vadilo by ti to, jako, že kdyby se ten taťka s tím třeba chtěl občas potkávat? Ne, ne, to ne. To jako vyloženě ne, ale zase motat hlavu tomu dítěti, tak je to taky složitý. Jo, to asi, to je tak strašně ošemetný téma tohle. Jo, to je na celý podcast. No. Dobrý. Tady no, hodně, protože to je ale tady... jako zajímavý téma, to bychom jako mohli rozebrat do detailu. A chápu, že ten 50 se ti hodil, akorát, že zase pak tam je nějaký to riziko, jakože funkčnosti. Ale ty chlapy fungují docela dlouho. Já fungujem. Tak chlapy zase museli jít dopředu nějaký testy, jak mu to jako funguje a prostě jak je zdravý. A víš, jako, že bys třeba chtěla vysoký hormon, tak by, jako, chtěla bys? Jo, tak jako... Kamu, je jedině vysoký. Já bych nechtěl být malé. Já jsem ráda, že jsem malá. Ale jako malý kluk, malá holka dobrý, ale malý kluk. Malinký holky jsou roztomený, ale vysoký kluci, prosím, vysoký, 100%. Tady je strašně moc otázek na nás. No, tak něco přešti. Jak to máte se Zbyňkem, máte spolu něco, líbí se ti, ty s ní chodíš, měla jsi se Zbyňkem něco víc. To je to hezký kluk. Ale... A tady. Máš, chtěla bys jako... Takhle, máš někdy jakože fázi v hlavě, když si řekneš, ty vole, chtěla bys zase péro? Ne. Vůbec, jo? Já mám doma několik. Kamu, ona má doma takových pér. Ježiš, na to bude jako moje mamka. Takových velikost cítí, ty vole. On zaplatí hero. Ne, když vůbec. Toto vůbec. Jediný, kdy si třeba řeknu, že teď už třeba vůbec na to nemyslím, ale třeba zrovna předtím, když jsem měla tu holku a začala jsem potom s lišákem, tak předtím jsem si říkala, ty vole, tak chlap, jakože no, jako asi bych chtěla, protože bych chtěla přirozenou cestou, takovou klasickou, normální, pro každého je normálně něco jiného, ale normální rodinu, takovou tu jako. A bereš třeba prášky teďka nebo něco, nebo nebere? Ne, ale já neberu už strašně dlouho prášky. Brala jsem, ale to je takový humus. No počkej, spíš mi jako teda řekni, chlap ti teda chybí jakože v úvozovkách jenom kvůli tomu, kvůli spermikovi. A tak to není, že ti chybí, ne? To je, no, že... No, to není vůbec, že mě nechybí chlapec. To je jenom, když pak budeš jít děcko, tak jakoby no, je potřeba... A je třeba na domácí práce, nebo tak? To udělá Alžběta. Ty má doma klučití holku. Kdybyste nás viděli, jak jsme odmontovali televizi ze zdi, to jsme byli jak pat a mat, to bylo příšerný. A ona je ještě totální cholerik, takže ona už úplně chytá nervy. Ona je cholerik. Ona nevypadá, je zlatíčko. Je to fakt muž. Ona je cholerik. I když ne, vlastně když jsme jednou byli, tak jednou tam na někoho. Jo, vlastně jo. Ona ti to nedá najevo, ale v sobě je úplně naštvaná a pak se potřeba jít vyvětrat. Ale ona mě by jakoby na mě by životě třeba nevyjela nebo tak. To vůbec, ona je fakt zlatíčko, ale je nervák. Ty vole, já chcípám z toho, že oni ji vezmou jako bezdomovkyně k sobě, pičo, na normálně černé holku, vole. Ale to bylo až po rozchodu. Jo, ale... Jsme se rozešli z nějakých důvodů. Ale už tohle někdo řekl, jako ne, určitě. Jako, že jsme se rozešli s Honzou kvůli ní? Jo, tak to hodně jako lidí spekuluje. Já, tak spekuluju. Vy jste to dlouho tajili, ne? To bylo třeba půl roku taky? To ne. Ne? To vůbec. Tedy jste trali nedávno, 14 dní zpátky, ne? Jo, tak jako nějakou dobu jsme to samozřejmě tajili. Ale jako by dost lidí to vědělo, jako asi. Já jsem se k Alžbětě odstěhovala na konci října. A vlastně v září jsme se, tady se taky lidi ptají, jak jsme se potkali. To bylo v září. Ne, prosím, jo, v září poprvý. Poprvý v září. To bylo 5. myslím. Protože bylo to bylo... 4 dny nějak před odletem. Verča byla si měla narozeniny, my jsme byli na její narozeniny a ona má myslím 5. září. Nebo 1. Měl 5. nevím. No a byli jsme na její oslavě a to jsme se potkali. A pak v prosinci 27. snad nebo kdy si mi napsal po druhý. Až tak pozdě? Až 27. července. Prosince. A my jsme se vlastně... Ne, ty jsi mi napsal v... Ty jsi mi napsal pro mě třeba 20. a 27. jsme se poprvé viděli. Nebo 28. 28. To je tak rychle. Jo. 28. prosince jsme se viděli, protože za 2 dny na to, nebo za 3 dny, jsme měli
ten Silvestr a my jsme tě tam pozvali. Takže my jsme já jsem kničel na Silvestra. My jsme se znali asi 3 dny nebo 2 dny a my jsme se tak hrozně sedli, že my říkáme s kamarádkou, tak pojď se za náma, pojď, budeš s náma na Silvestra. Pak jsme šli do Strypáče. Takže jsme pozvali. To jsem byl poprvé na Strypáči a tam to bylo taky dobrý, no. Asi. Zajímavý. Zajímavý asi, no. To je to slovo. Ale jo, užil jsem si to. Bylo fajn. Tak co, ale... finito? Jo. Tak jo, děkuji, že jsi přišla k nám do podcastu. Byla jsi skvělá. Já děkuji za pozvání. Příjemný host, příjemný. Jo. Jo.